Jsou prsty, klávesnici hnětu, vyžívám se takhle na tom internetu. Barvy, weby, maily, adresy a servery, už se mi z toho všeho trochu cuchaj nervy. Imaginární lidé, podivní zprávy sítě, a ani okem nemrkneš a oni uloví, že monitory plní rostou divných podivností a stránky přetékají perverzní červeností. Unikají ty souvislosti, to nám vůbec nevadí, tyto mosty v posloupnosti lidský faktor nahradí. Pak napadla mě choroba a nastala pohroma, osická se nechytá, když půl litr odmítá. Že jsou tyhle ty dávný časy, kdy měl jsem ještě trochu delší vlasy. Vím, že se tomu těžko uvěří, pár picí na někom jedu i k večeři. Za to všechno může ta moderní doba, místo staní hospody jsem tu stále znova. Až to jednou půjde k jednu vypnou elektriku, budu trávit večery znova už elektrikou. Unikají ti souvislosti, to nám vůbec nevadí, tyto mosty v posloupnosti lidský faktor nahradí. Pak napadla mě choroba a nastala pohroma, osická se nechytá, když půl litr odmítá. Nevadí, tyto mosty v posloupnosti lidský faktor nahradí. Pak napadla mě choroba a nastala pohroma, osická se nechytá, když půl litr odmítá. Děkujem.